To je, když tam jsem, tak, nebo takhle, když tam nejsem, tak jsem jako když jsem sem, prostě, protože... Jo? Super. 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 Super.
užil, než od všech toho, že já si myslím, že takový tě od 30 let, ale ten bych řekl, že to bylo všechno, že jsem tam byl, jsem přičičit se mi Thank you.
Kara! Cicho, cicho, cicho! No Łukasz, wele sebe! Pojď tam! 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 Pojď tam!
doba, tak je zmáváš, jako smíš, máš dovolenou, ne? Ale on to zamáváš. Opravdu. Krápe. Thank you.
Vai,
ještě máš. Otravuj ho. Jo, kamer, že jo. Teď! Konečně! Není zasmává! Zasmává! Kurva, to není možný! Ale jo, ten má lepší přehled jako... Zdravíš, že jsem se rozčil.
Ježišu Maria! Už do prdele, to není možné. Nebo hrála ještě na tak co? Je šance. Nikdy by to plává. Ja, was ist das? Das ist ein Blatt! Rein die Kamera!
Come on!
jo, zítra. Thank you.